Tak život v naší mateřské škole je spojen s několika významnými tradicemi. V podstatě jsou to hlavně české tradice a jednou z těch úplně nejkrásnějších je oslava svatého Martina. Ta právě letos bohužel se nemůže konat za přítomnosti dětí, veřejnosti a celých rodin a proto jsme vymysleli náhradní alternativu, kterou bychom chtěli dětem tuto oslavu přenést do jejich domovů a vlastně my budeme dneska očekávat, jestli ten svatý Martin i po 11. k nám do mateřské školy zavítá a bohužel ho přivítáme jenom se zaměstnanci bez dětí, ale o tu naši radost se s nimi chceme podělit. Dobrý večer, milé dámy, moc děkuju za pozvání tady na tu krásnou akci. Já jenom doufám, že se vám svým zpěvem podaří toho svatého Martina přivolat a nejenom samotného, ale i s tím bílým koněm. A je to vlastně na vás, jaké budeme mít Vánoce. Takže dámy, prosím, snažte se. Už Martin na bílé koni, už zase přijíždí k nám. Vesele podkůvky zvoní, jede k nám zas bílý pán. Posílá ho svatý Petr, ať zimu ohlásí včas. Ze skříně vytáhnem svetr, bude se nám hodit zas. Bude se nám hodit zas. Máme teď jediné přání, ať brzy napadá sní. Ať na bobech a na saních řádit můžem na kocích. Ať honem andílci v nebi roztrhají peřinu. Nechceme déle už čekat, těšíme se na zimu. Těšíme se na zimu. Ahoj děti, milí rodiče, babičky a dědečkové. Víte, kdo já jsem? Mám svátek 11. listopadu a všichni se těší, že přivezu první sníh a oznámím příchod zimy. Jsem svatý Martin a přijel jsem k vám na svém Běloušovi, abych tu paní zimu trošku popohnal. A víte, proč jsem svatý? Nevíte? Tak já vám to povím. Můj tatínek byl voják, tak jsem se musel stát také vojákem. Jedné chladné noci jsem potkal polonahého, promrzlého žebráka. Dej almužnu chudému žebrákovi, prosil mě. Já ale žádné peníze neměl, tak jsem rozřízl mečem svůj plášť a půlku mu dal, aby mu nebyla zima. Žebrák si ho oblékl a zmizel. Další noc se mi zjevil Ježíš Kristus, oblečen do poloviny mého pláště a povídá. Martine, v žebrákovi si zahřál mou bídu. Buď bratrem všech lidí. Pod vlivem tohoto vidění jsem se nechal i hned pokřtít a požádal o propuštění z vojska. Rozhodl jsem se žít sám v ústraní, v malé chatrči a modlit se k Pánu Bohu. Přicházeli sem za mnou nemocní a zoufalí lidé, nešťastníci a hříšníci. Pro mě to byli všichni bratři, ale protože jsem neměl žádný majetek, dávali jsem jim dary svého srdce a své duše. Dožil jsem se vysokého věku a po mé smrti nechali lidé na moji počest postavit několik klášterů po celém světě. Svátek svatého Martina byl a je jedním z nejoblíbenějších svátků roku. Děti i hospodáři čekali na první sníh, hospodyně pekly posvícenskou martinskou husu a martinské rohlíky nebo podkovy zvané Martiny. Roháče či zahýbáky, no prostě posvícení, jak se patří. A já vám přeju, abyste si část tohoto svatomartinského posvícení užili i v naší školce. A za rok zase nashledanou.
svatý Martine. My moc děkujeme za tvoji návštěvu. A asi zřejmě jsme přišli potkat Bílému koníčkovi. Takže tohle to je sbírka pro vás, kterou si můžete odnést. A třeba se Bílý kůň podělí i s těmi ostatními u vás. Podělí, děkujeme. Tak. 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 T